Tak je to samozřejmě hodně ovlivněný, protože my jsme to zažili teďka dvakrát na opačné straně. To znamená, že my jsme naopak byli potrestáni za to, že jsme hráli nedisciplinovaně. A myslím si, že to prostě ten výsledek samozřejmě ovlivnilo. Takže nám to pomohlo, mohli jsme lépe kombinovat, měli jsme více prostorů. Myslím si, že jsme to využívali hlavně v křídelních prostorech, kde jsme se dostávali do zajímavých situací. A já chci pochválit celý mužstvo. Já si myslím, že to není samozřejmě jenom od té pravé strany, a máte pravdu, že přes té pravou stranu jsme se dostávali a byla tam jako ofenziva těch hráčů velká, ale samozřejmě je to na základě nějaké spolupráce celého mužstva. Není to jenom o dvou hráčích, ale je to samozřejmě i o kombinaci dalších hráčů, kteří se v té kombinaci pohybují. Já už jsem to vlastně řekl na začátku. Já si myslím, že je škoda, že jsme nebyli účelnější, protože těch šancí dneska po těch kombinacích jsme si vytvořili spoustu a myslím si, že ten výsledek mohl být ještě lepší, ale zase na druhou stranu. Buďme rádi, že jsme to zvládli tak, jak jsme to zvládli a doufejme, že v těch dalších zápasech spíš tu fotbalovost potvrdíme. Tak my jsme vlastně chtěli v těch stranách právě vytvořit takový ty tandemy nebo ty rychlostní věci a chtěli jsme mít ve velkém vápně výškovou sílu, což si myslím, že se i dneska ukázalo a oba vlastně ti útočníci se prosadili a byli prostě v tom velkém vápně nebezpeční, uhráli spoustu balonů i ve středu pole. Samozřejmě nebudu říkat, že to bylo úplně bez chyb, to prostě nebylo, ale samozřejmě tím, že jsme měli vlastně ty dva hráče na hrotě, tak jsme měli víc možností, co se týká kombinace. A zase ovlivnilo to samozřejmě to vyloučení, že možná toho prostoru jsme tam měli víc, než třeba kdyby hrál soupeř v 11. Takže z toho pohledu nám to vyšlo i vlastně s tou červenou kartou, která potom vlastně byla na základě toho našeho rozestavení pro nás hodně, hodně důležitá. Tak to já nevím, to se repre pauza, jestli nám pomohla nebo nepomohla. Někteří hráči vlastně odjeli s 21, někteří hráči byli s mladšíma kategoriema, takže jsme nebyli úplně komplet, ale je možné, že po tom, co se dělo, tak asi takové to uklidnění nám to možná pomohlo, ale to se teprve ukáže a v těch dalších zápasech je to jenom taková vlaštovka, která vyletěla a pokud to nebude celý hejno, tak to bude hodně složité. Já si hlavně myslím, že my jsme zaslouženě vyhráli dneska teda takovým rozdílem, jo? Takže tak já se budu dívat, zase je to ovlivněno samozřejmě tím, že jsme hráli proti 10, to já nebudu tvrdit, a na druhou stranu my jsme si nevytvořili jenom těch 5 situací, my jsme si vytvořili dalších ještě minimálně 4-5, kdy jsme mohli dát ještě další góly, takže jestli je to po nějaké historii, nevím teda po kolika letech, že jsme... Po 72 letech. Tolik roku nemám ani já, tyjo. Tak normálně to si ani tak vlastně za mého života Zlín nikdy nedal 5 gólů v lize, tak to je úžasné. A já jenom chci říct, že samozřejmě to těší, že jsem přepsal historii a že jsme se ukázali v té ofenzivě dneska tak silní, jak by to asi naši fanoušci chtěli v každém zápase. Takže jsem rád, že jsme to potvrdili a jsem rád, že jsme ty góly dali. To byl prostě správně posouzený moment, kdy si myslím, že byla správná ta červená karta. To nebylo o tom, že by ta karta nebyla. Tak jak já říkám, že i my jsme dostali správně červené karty, tak si myslím, že i soupeř teďka dostal správně červenou kartu, takže já jsem to bral samozřejmě, že to je obrovská výhoda, což tak bez toho dostat hrát proti 10 výhoda je. A pak mě samozřejmě těšilo to, že jsme v těch kombinacích se dokázali prosazovat a že jsme hlavně hráli fotbal, který si myslím, že snesl nějaký měřítko, co se týká fotbalovosti a co se týká možná i fanoušku, že to možná i bavilo. Víte, co já jsem zažil tolik zápasů, že se i v 10 prohrálo, nebo vyhrálo, nebo naopak, jako, takže samozřejmě potom, když už to bylo 3-0, tak jsem byl klidnější, ale nikdy nevíte, nějaká standardka, nějaký protečovaný balón, nemůžu říct, že by soupeř neměl nějakou šanci, takže z toho pohledu vždycky čekáte, že se může něco stát. Je spousta zápasů, kdy soupeř v 10, nebo kdy mužstvo z 10 dokáže vyhrát nebo neprohrát, takže pak je to samozřejmě důležité v tom, že když se dají první dva góly, tak už je to potom snazší, protože soupeř to možná víc otevře a je to trošku otevřenější a pak je to samozřejmě obrovská výhoda. Ale je to vždycky o tom prvním, druhém gólu, kdy potom i ten soupeř vidí, že když nebude útočit, tak ten výsledek prostě neuhraje a pak se to celý otevře a pak je to samozřejmě snazší. To tak je.